Vážení zákazníci firmy Jablotron, rádi bychom vás ubezpečili o bezpečnosti našich produktů na základě informací, které se objevily na internetu o jednoduchém otevření vozidel pomocí paralyzéru a dalších jiných metod, že naše zabezpečení skutečně má ve vozidlech význam. Netvrdíme, že otevření vozidla není žádnou z těchto variant možné, ale určitě není jednoduchým návodem a nefunguje na většině vozidel, takže tady je pro vás malý test. První jsme odzkoušeli pomocí elektrického paralyzéru Škodu Felicii. Vozidlo je zamčeno. Stále zamčeno. Použití ovladače. Pokoušeli jsme se ještě dostat elektrický výboj co nejblíže do vozidla, co nejvíce do vozidla. Jako nejpraktičtější se nám jeví výboj přes klíček do zámku. Stále zamčeno. Toto je výrobek, kterým jsme testovali, rádi bychom zveřejňovali typ výrobce. Další test, dálkový ovladač, stejná metoda, koukaná z internetu. Takže vyzkoušeli jsme další metodu otevření vozidla s elektromechanickými zámky pomocí zvonu. Kromě zašpinění zámku a okolí jeho se nám nepodařilo otevřít. Myslím si, že tato metoda u tohoto typu je v podstatě nepoužitelná. U tohoto vozidla jsme se rozhodli vyzkoušet variantu paralyzér. Vozidlo stále zabezpečeno. Test pro majitele tuzemských vozidel. Reakce na ovladač. Zamčení vozidla. Alarm Jablotron.